Ne dost dětku, že se nás taky jednou vyvez, že jsi udělal něco pro rodinu. To je Dakar. Dnešní 600-kilometrové porce máme za sebou asi 180, a když jsme narazili na tenhle ďáblův průsmyk, tak jsme si ho rozhodně nemohli nechat ujít. US dolar? I don't have peso. Jestliže máte rádi argentinské víno a jestliže právě teď pijete vaši oblíbenou značku, tak možná pochází právě z této vinice. Nekonečné vinice, usměvaví lidé, Argentina a tato část a země blahobytu. A jak my máme svou pěstounickou Venuši, tak jsme objevili jednu asi argentinskou Venuši. Čau, komandéros. Teď jsme přišli na pumpu, chceme si tady dát kávu, protože jsme trošku u ondaní a ještě si tady chceme dát co? Jo, na záchod a wifi. Čau. Kafe. Sí. Free coffee. With milk. Saquito. No hay gente, Antonio, ni fuck. Tak jsme dostali kafe. I když to kafe vypadá trošku jako čaj, chutnám a možná asi poběžím rychle, ale já jsem si potřeba to kafe s mlíkem. A to mlíko tady není, nebo možná tady je, ale to mlíko tady mají možná už asi tak 15 let.